Se jdeme podívat na cestu, co nám tady postavili okolo vody nově. No, jako Takže jdeme. tak. Uvidíme, jak jako se nám to bude líbit. Takže tady jak můžete vidět. Teď to moc asi nevidíte. Ale jako bude to tady nějakým To splývá s tou přírodou. hnůjem, to tady bude asi. Nějaký hnůj, co už to, co nepáchne. Není to moc hoven. Ani tam nejsou žádný hovna. No nějaká sláma. Jako, má to tady, že nevím, jak to chcou udělat, ale jako takový to je prostě zarostné. Podle mě prostě to bude hodně těžké, no. Jako No. prostě, takže... No, prostě uvidíme, jak se jim to povede. A no, bude to ještě hodně zajímavý. A tak no, takže čau. A my se ozveme, až budeme někde u konce, čau. Právě tu je bažant. Je hezký, no už odešel, čau. Takže už budeme někde u poloviny, ale už je tam hodně bláta. Jak můžete vidět, tak tady- úplně máme boty od bláta. Jo. Tak tady budeme muset skončit. Protože bychom jinak už nedošli. To je slob, vedla elektrika. Jo, No. takže Čím na to hezký nebe. hezký nebe, No. jo, ale Ale už je tam hodně tam bláta. hodně bláta, takže budeme muset Když tak vám to skončit, jo. někdy natočíme. Takže čau. Tak čau.